co by mělo být výsledkem té strategie, nebo jeden z důležitých výsledků, říká se tomu konkurenční výhoda. No, neboli vlastně to, čím ta firma je unikátní, kdo si myslíte, že o té konkurenční výhodě víceméně rozhoduje, jestli to je nebo není konkurenční výhoda? Čí to je úvaha? Zákazníka. Zákazníka, jo. Pozor, tady hrozně často se v tom tak jako to míchá, že firma si myslí, my máme konkurenční výhodu a teď se na tohle dívají hrozně zevnitř, jo. Většinou takový ty technologicky vymazlený produkty, prostě my máme ten nejventilovatější ventil ze všech ventilů na světě, ale že je to zákazníkovi úplně fuk, si jak si třeba nevšimnou, no, že zákazník hledá něco jiného než nejventilovatější ventil, že mu třeba jde ještě o nějaký další služby s tím spojený. Takže vlastně konkurenční výhoda to je až ve chvíli, kdy ten zákazník za to fakt zaplatí. No. Hele, to se mi vyplatí, no. Tady zaplatím 30% navrch, protože ta přidaná hodnota je tak obrovská, že rád si koupím od téhle firmy něco, protože oni opravdu jsou v tom nejlepší. Čili to rozhodnutí je na zákazníka. No a ta konkurenční výhoda má vlastně takový dvě složky. Jedna je taková, jako řekněme, vizionářsky plánovací. Já musím vymyslet, na co se ta firma zaměří. Někde jsem na nějakém trhu, mám nějaké existující vztahy a přemýšlím někam do budoucna. A jsem schopný vymyslet nějakou vizi, kam se chceme jako firma dostat. A pak ale ještě musím taky předvymyslet, jak tohle tu svoji schopnost, kterou chci dlouhodobě ušlechtit, tak jak to překlopit do nějakých konkrétních přínosů, které budou vnímat i zákazníci, aby to pro ně bylo srozumitelné. Aby oni věděli, jo, tohle je firma, která je pro mě jako partner zajímavá. To je taková věc, kdy vlastně tady promýšlím nějaké strategické zaměření a tady už jdu někam do marketingu vlastně. Jo, kde teda v marketingu vymýšlím, jakým způsobem se na ten trh zaměřím, jak to na něm zkomunikuju. No ale to je pořád, řekněme, na papíře tohle. A vedle toho ale já musím v té firmě pěstovat nějaké vnitřní schopnosti, možnosti, kompetence, něco musím umět, něco se musím učit a musím být schopný to rozvíjet. A to je možná spíš někde v oblasti kultury, řízení lidských zdrojů a těchto disciplín práce s lidma, abych to, co jsem tady vymyslel, byl potom schopný opravdu zrealizovat. Protože když já tady vymyslím nějaký fantastický vize, zákazník o nich přesvědčím a pak v praxi selžu, tak zákazníci si velmi rychle všimnou, že to byla Potěmkinova vesnice, to, co jsem jim sliboval. Jo, o čem to bylo, jestli to není moc nadlouho. No, je to vývoj nějakého nového produktu, pro který jsme našli jsme to něj zákazníka, který to chce to od nás. Aha. Tady část organizace nám slíbila, že to vyvine, protože to pro ně něco víc špatný. Mm-hmm. Slíbilo se to zákazníkovi, udělali se nám to všechny záměry, docela firma posoudila, že to ty peníze naléje. A pak v té druhé části přišla práce realizační a na nás zapomněli, jak máme rok a půl zkus a jsme za budce. Je to špatně, to jsme to slíbili, zveřejnili jsme to, ale to kromě toho, to někdo zase povídl o konkurenci, tak to je něco podobného. Je to příklad toho, jak se to rozkazuje, že se výborná konkurenční výhoda. Tak no, 10 milionů ročně. To jsme se jako borům, ale to stačí. A to je vlastně na úrovni jednoho produktu. Jo. A teď, když nad tím přemýšlíš z hlediska nějaký konkurenční výhody nebo nějaký dlouhodobý schopnosti vítězit na trhu, tak ono je to vlastně hrozně podobný. Tam ještě je důležitý si uvědomit, když se podíváte tenhle obrázek konkurenční výhoda, že to není nějaká jednorozměrná záležitost. Konkurenční výhoda taková jako jednorozměrná typu umím něco udělat levněji než konkurenti, ta většinou moc dlouho nevydrží. No, to se dá dneska rychle okopírovat, čili sázet na takový konkurenční výhody jednoduchý, jednorozměrný, se většinou dlouhodobě nedá udržet. A ta konkurenční výhoda velice má, to bývá pestrobarevná mozaika, kde můžou být i takové věci, že dokážu lepším způsobem pracovat s lidma. Dokážu svým lidem udělat takové podmínky, že přitáhnu lepší lidi a dokážu je to líp naučit rychleji než ta konkurence. Mám nějaký efektivní systém, kde ty lidi přijdou,
rychleji se rozkoukají, rychle začnou být produktivní a baví je to tam. Jo, třeba taková jako příklad, já nevím, Google se to furt předvílá, že tak ty dělají pro své zaměstnance nějaký inspirující prostředí, že to tam ty lidi opravdu baví, že mají možnost se tam rozvíjet, berou to jako seberealizaci a díky tomu se tam natahují ty nejlepší vývojáři. Že tam opravdu můžou být takové věci, které nejsou ani zvenku viditelné, ale přitom jsou součástí vaší konkurenční výhody. Bude tam nějaký třeba velice dobrý vztah s partnerem, se zákazníkem, něco, kde já dokážu vybudovat tu vzájemnou důvěru líp, než to dokázali jiné firmy. Dokážu to postavit na nějakým dobrým pochopením. A tam většinou bývá největší rozdíl mezi tím, když se na to ta firma dívá zevnitř, tak to vypadá tak, jako že jsme stabilní firma, už já nevím, 30 let na trhu, máme výborné technologie, máme úžasné know-how, máme nějaké patenty. A když potom se ptají zákazníkům, tak jim z toho vyleze, no vracíme se k vám, protože vždycky, když k vám zavoláme, tak se k nám chováte slušně, rychle vyřídíte naše dotazy, můžeme vám kdykoliv věřit, když se nám něco pokazí, tak víme, že to rychle zvládnete. Dost často sami nevíme, co chcete a vy nám pomůžete definovat, co my vlastně chcem, že zákazník pak na to kouká opravdu jinak. A dokud ta firma na to kouká jenom zevnitř, tak vlastně nemůže rozkrýt, co je ta potřeba toho zákazníka. A tím pádem se taky může stát, že v té organizaci tlačí na úplně jiné věci, než jsou potřeba. Jo? Začne měnit nějaké procesy, zkomplikují vyřizování reklamací, zkomplikují nějaké systémy poradenství a najednou začnou přicházet to zákazníky. A diví se, čím to je, teď naše výrobky jsou lepší, než byly předtím a zákazníci je nechtějí. Protože ten důvod ležel úplně někde jinde. On to vlastně, jak říkal jako Honza, je to výstup té strategie, ale ta konkurenční výhoda by měla formovat pak všechno další, co v té organizaci nastavujete. Jaké lidi tam potřebujete, jakou organizační strukturu, jakou kulturu, jak je budete třeba odměňovat, tak aby to, co děláte, abyste si žádným systémem neházeli klacky pod nohy, ale aby všechny ty systémy neustále se vylaďovaly vůči té konkurenční výhodě, aby ji podporovali, tu konkurenční výhodu. To je vaším cílem. Jako z toho důvodu je zase důležitý rozkrýt všechny ty pestrobarevné korálky, ze kterých se ta vaše konkurenční výhoda skládá, abyste náhodou nějaký nezapomněli. Potřeba, taky měli jsme příklad firmy, docela velká firma, měla obrat přes 10 miliard, distribuovala něco v oblasti software, hardware, spíš hardware, a zákazníci byli zvyklí, že jsou hodně flexibilní, že jsou s nimi schopní se dohodnout rychle. No a teď oni zavedli nějaký robustní informační systém a tím skončila jejich flexibilita. A nechtěl jsem to říkat. asi do roka nacpali všechny šarony do popelnice a skončili. No, protože prostě ta firma tam zkrachovala, ty zákazníci. Najednou zjistili, že flexibilita je high, všechno trvá podstatně díl, všechno je složitý a začali nakupovat jinde. A oni si neuvědomovali, že ta flexibilita v dohodách se zákazníkama je možná jejich nejcennější deviza, kterou mají, že si ji musí šlechtit. A kdyby si tohle uvědomili, tak teda budou daleko asi opatrnější v zavádění nějakých robustních informačních systémů.